No, že se to dá no asi nedá, nejlépe hru užijete ze sluchátky. O můj bože, a by the way i na Twitchi, to mě úplně zarazilo. Viděl jsem u Piggyho dost částí, ale ne všechny, takže... Je to dost nahlas. A to setting, tam je něco? Uvidíme, jestli to má setting. Má. Má to němčinu, hezky. Tady je hezký popis, takže jdeme na to. Čili hrát. Někdo musel Josefa K. pomluvit, neboť byl, ač neprovedl nic zlého, jednou ráno zatčen. Sorry about that. Kuchařka Anna, která mu každé ráno nosila snídani, tentokrát nepřišla. To se dosud nikdy nestalo. Tak a mistr... Nemůžeme chodit, ale můžeme ho takhle chytit a hodit do telefonu. Kdo jste? Co tu děláte? Co tu děláte? Vy jste zvonil. Ano. Ať mi Anna donese snídani. Chce, aby mu Anna donesla snídaň. Není to možné. Nechcete zde... Promiňte mi tu dnešní snídani. Zakázali mi k vám chodit. Nesmíte odejít. Jste zatčen. Měl jste zůstat ve svém pokoji. OK. A dál? Co pak vám to Franc neřekl? A proč pak? Ukažte mi své doklady. Ukažte mi raději A proč pak? Ukažte mi své doklady. Vy si počínáte hůř než dítě. Chcete snad svůj proces skončit tak, že budete s námi diskutovat o průkazu? My jsme jen obyčejní zaměstnanci. Ale naše úřady si opatří podrobné zprávy o osobě zatčeného, dřív než zatčení nařídí. Přitom nemůže dojít k omylu. Ano, nemůže dojít k omylu. K jakému? Volá vás dozorce. Dozorce? Jsem už v pase, nebo co? Co vás napadá? V košili chcete před dozorce? Dá vás spráskat a nás taky. Co mám jako dělbít? Mám se převlíct tady? Jak to mnou chodí, ne furt? Nechte toho. Tím ničeho nedosáhne. Už mi to nejde, to škoda. Bych to tady provokoval dlouho. Josefka, jste událostmi dnešního rána asi velmi překvapen. Ještě sekundíčku, chat.
Jaj. Pardon. Nenalézám sebe menší vinu, pro kterou by mě bylo možno obžalovat. Pardon, omlouvám se, ale tady něco řeším, chat ještě. Nedělejte takový povyk s tím, že se cítíte nevinen. Kazí to ne zrovna špatný dojem. Mimochodem nemohu vám ani říci, že jste obžalován. Jste jen zatčen, nic víc. Příští neděli se bude ve vaší záležitosti konat vyšetřování. Tato vyšetřování budou teď následovat pravidelně. Zde je číslo domu, do něhož se máte dostavit. K. byl rozhodnut, že v neděli do zmíněného domu půjde. Proces se rozbíhá a on se tomu musí vzepřít.
Toto první vyšetřování by mě... To je velmi zajímavý soud. Měl jste se dostavit před hodinou a 5 minutami. Nikdo mi neřekl, kdy soud začíná. Já už teď ale nejsem povinen vás vyslýchat. Dnes však ještě udělám výjimku. Udělá výjimku, jo? Takže vy jste... malíř pokojů? Ne. Ne, jsem první prokurista Velké banky. Jaký malíř pokojů, ale vypadám snad na malíře pokojů. Není pochyby, že toto řízení je nesmyslné. A že jsou kvůli němu zatýkáni nevinní lidé. Nehodlám proto s vámi ztrácet čas. Je oblíbený. Dnes jste se připravil o výhodu, kterou pro zatčeného znamená výslech. Za sračku. Vy lumpové, já vám o vaše výslechy nestojím. Po návštěvě soudu začal K. pochybovat, zda je moudré proces ignorovat a vysmívat se mu. Jednou týdně chodil za dívkou jménem Elsa, která přes noc pracovala jako číšnice a přes den přijímala návštěvy jen ležíc v posteli. Dnes se však rozhodl místo toho zajít za advokátem Huldem, který mu byl doporučen jako odborník v podobných věcech. Jdu za panem advokátem Huldem. Pan advokát je nemocen, ale uvedu vás. Hello. Prokurista Josef K.
Vaše věc mě velmi... Vy se stýkáte s lidmi od toho soudu na půdě? Ano, mám z takových styků velké výhody pro svou klientelu. Soud chce obhajobu co nejvíc vyloučit. Vše má spočívat jedině na obžalovaném. U žádného jiného soudu však není advokátů tolik zapotřebí, jako u tohoto. Podívám se, co se stalo. Nic se nestalo. Hodila jsem jen talíř na zeď, aby mohu vám pomoci lépe než on. Odejít uprostřed rozhovoru je velmi neslušné. Pokud stojíte o mé služby, pojďte za mnou. Lení, nech nás o samotě. Opravdu mám využít služeb advokáta. Jasné. Zvolil jste dobře. Mnoho podobných procesů jsem vyhrál zcela nebo částečně. Musíte však vědět, že už komora, která nám byla, patrně se zděsíte společnosti, To jsou pokoutní advokáti. Vyhoďte je, nebo nám nedají pokoj. Z vašich rtů lze poznat, že budete brzy odsouzen. Chceme si poradit, jak by se ti dalo pomoci. Uškodil si své věci, která byla na dobré cestě. Rozhodně není dosud nic ztraceno. Co pak nevidíš na 2 kroky před sebe? Mají za to, že jsi vinen. Vše dobře dopadne. Příliš vyhledáváš cizí pomoc. Jste naprosto nevinný. Víš, že to s tvým procesem vypadá špatně? Konečně máme trochu klidu. Pojďte za mnou. No, co s tím řekneš? Jsou to ostudné poměry. Dobře, že jste se... Nyní je nutné zvážit, jak začít. Buď napíšeme podání, nebo využijeme mé konexe.
konexe. Buď napíšeme podání, nebo využijeme mé konexe. Buď napíšeme podání, nebo využijeme mé konexe. Nestopně se to ještě, ne? Buď napíšeme... To jí dělá. Hovor musím nechat na advokátovi. Hovor musím nechat na advokátovi. Nejdůležitější jsou osobní styky advokáta. Soudní úředníci jsou často bezradní a přicházejí k advokátovi pro radu. Tak lze ovlivnit průběh procesu. No, tak jdeme ovlivňovat. Nejdůležitější soudní úředníci jsou... Tak lze ovlivnit průběh... Hovor musím nechat na advokátovi. Napsat první podání je velice důležité. První dojem, jejíž obhajoba Bohužel někdy se stává, že první podání u soudu ani nečtou. Buď napíšeme podání... Jak se využít ty konexe? Hovor musím nechat na Nejdůležitější soudní úředníci jsou... Tak lze ovlivnit... Podání musí napsat advokát. Napsat první podání, první dojem, jejíž Bohužel někdy se stává... Tak WTF? Buď napíšeme... Hovor musím nechat... Nejdůležitější soudní To mám bagnuté, ne? Tak lze ovlivnit... No co mám dělat? Teď podání ani nemůžu dělat, takže... Mám advokáta nechat sepsat podání. Ne. Napsat první podání, první dojem, jejíž bohužel někdy se... Ale ono se nedá, aha. Ono se nedá prostě. Jo, počkej, hádá. Mám využít advokátovi konexe? Jo, to zní jako fajn. Díky mé přímluvě vám dozorce dovolí vstoupit do zákona. Dobře, no. Cestu však musíte... Oh. Jít. Dvířka. Jsem si prošel, ty vole. Jsem se prošel. Nějaký ty malý dvířka, ne? Jaj. Jdeme. Dobrý den.
vedete si dobře, ale do zákona jste ještě nevstoupil. OK. To je bombový, bych chtěl říct. Dobře, že takhle hovnu. Já, je to tohle, takže to nakonec bude v každý té verzi. Tohle jsem totiž viděl v traileru jsem to viděl, no. Ui. Vypadá to, že se někteří zaměstnanci soudu jsou úplatní. Popkaj. Jdem dál. Ještě asi dál. Ježišmarja, tady je. Čo ten dupe, vole, to je... Jak slon. Ty vole. Konečně vám mohu dobře poradit. Jak jsem mám spadl taky, ne? Právě teď, kdyby měl sebrat všechny své síly, objevil K takové pochyby o vlastní ostražitosti, kterému byly dosud cizí. Může se doopravdy už tak málo spolehnout na svůj vlastní rozum? Děj. Multiverse of Madness. Nyní si musíte vybrat, zda budete usilovat o zdánlivé osvobození nebo odklad. Zdánlivé osvobození, odklad. Zdánlivé osvobození. Co je zdánlivé osvobození? Napíšu potvrzení, že jste nevinen. S tímto potvrzením pak obejdu soudce, s nimiž se znám. Když ho podepíše dostatečný počet soudců, zajdu k tomu, který vede váš proces. Obžalobě pro tuto chvíli uniknete. Ale může okamžitě vstoupit v platnost, jakmile přijde vyšší příkaz. Opravdu mám usilovat o zdánlivé... Jo, jdem na to. Bude prdel. Po návštěvě advokáta přepadly K opět pochybnosti, zda volil správně. Zvnějšku to však vypadalo, že vše je dávno zapomenuto a že se spis ztratil. Od té chvíle K pozvolna zapomínal na soud. V předvečer jeho 31. narozenin přišli ke K do bytu dva páni. Bude vždycky stejný, asi tady to bylo teď, že měli Piggy, takže to bude vždycky stejný, jen to měli dvakrát tu hru, takže tak. Vy jste mi tedy určeni? Nejsou připraveni, aby se jim... Musíte si vzít černý klobouk.
Protože to tady jen tak náhodou, tady tohle místnost, to asi je. Hned před vraty ho uchopili za ruce školeným, nacvičeným hmatem, jemuž se nebylo lze vzepřít. Potom jeden vytáhl z pochvy dlouhý, po obou stranách nabroušený řeznický nůž. Ká věděl, že by bylo jeho povinností, aby ten nůž sám uchopil a probodl se jím, ale neudělal to a rozhlížel se kolem. Jeden z pánů přiložil ruce k jeho hrdlu a druhý mu zatím vrazil do srdce nůž a dvakrát jím tam otočil. Hasnoucíma očima spatřil ještě Ká, jak pánové, opřeni o sebe, pozorují, co bylo rozhodnuto. Jako pes, pravil. Bylo to, jako by stud ho měl přežít. Proces. Jako pes. Jako stud by ho měl přežít. Zámek. Žalíc 1942. Milý, asi tatínku, nedávno ses mě zeptal, proč. Tvrdím, že z tebe mám strach. Milý tatínku, nedávno ses mě zeptal, proč tvrdím, že z tebe mám strach. Nevěděl jsem jako obyčejně, co ti mám odpovědět. A to z části právě kvůli strachu, který z tebe mám. Od jak živej jsem schovával, schovával? Ne, ok. Před tebou schovával ke knihám, k výstředním, ne. Pomateným přátelům, k výstředním myšlenkám. Od jak živa jsem se před tebou schovával. Ke knihám. K pomateným přátelům. K výstředním myšlenkám. Nepřišel jsem za tebou do synagogy. V obchodě se mi vlastně mělo líbit. Člověk v něm mohl pomoci vyznamenat se. V obchodě se mi mělo vlastně líbit. Člověk v něm mohl pomoci vyznamenat se. Především ale mohl obdivovat tebe a tvé velkolepé obchodní vlohy. Dobrý den, tatínku. Dobré ráno. Paní Jánošová vzkazuje, že Robert nemůže přijít, že je nemocný. Kdo za něj má pořád zaskakovat? Pes jeden, praši. Dobrý den, milost paní. Co si račte přát? Dobrý den. Franci, jdi dozadu vyrovnat zboží.
Neříkej mi, že už to máš hotové. Mám? Nemůžeš to udělat tak, ať se v tom dá vyznat? Rozstřiď to pořádně. To je jak? No tak co? Už to mám? Možná, že už to mám. Což to zase vyvedl? Všechno je přeházené, nic nemůžu najít. Lol. Obchod se stával, ne. Pro mě... To se to stalo, ale ne, protože je vzdělávací, to není vzdělávací hra. Obchod se pro mě stával příliš... Aha, tak tam není příliš, jo? Takže OK, příliš mi připomínal můj vztah k tobě. Obchod se pro mne stával nesnesitelný. Příliš mi připomínal můj vztah k tobě. Je to kulturní hra, je to o Kafkově, no. Franz Kafka. Žádný výkon tě nemohl uspokojit. Další srážce mezi námi došlo za zcela jiných podmínek, asi o 20 let později. K další srážce mezi námi došlo za zcela jiných podmínek, asi o 20 let později. Mám na mysli tvůj krátký proslov poté, co jsem ti sdělil svůj úmysl, že se ožením. Ajaj. Dobrý den, otče. Potřebuji ti něco důležitého říct. Dobře, že jsi tady. Pomoz mi uklidit a zavřít krám. Jistě pomůžu ti. Tak co jsi chtěl? Zasnoubil jsem se s Julií. Chceme se vzít. Já tě nechápu. Vzala si na sebe asi nějakou pěknou blůzu, jak už to pražské židovky umějí, a ty ses hned rozhodl, že se s ní oženíš. Jsi dospělý člověk, žiješ ve městě a nevíš si jiné rady, než se oženit s první, která se namane. Což pak neexistují jiné možnosti. Jestli z toho máš strach, sám tam s tebou zajdu. Snad... snad nikdy si mě víc slovně nepokřičil. Snad nikdy si mě víc slovně nepokřičil. Nepokřičil, nevím mluvit. Já nevím číst, kámo, ale mám, že tohle... naskladám tak nějak, no. Hrozný to moje češtinaství. Taky obraty totiž někdy. Že jsem se rozhodl pro nějakou dívku, to pro tebe nic neznamenalo.
byl jsi po těch takových stránkách, je to? Byl jsi po všech stránkách takový, je. A já ne. Obr. A já byl pro tebe takové nic. Byl jsi po všech stránkách takový obr. A já byl pro tebe takové nic. Naštěstí docházelo také k výjimkám. Třeba když si Já jsem to přeskočil, omlouvám se, pardon. Ty krásu. Nic není tak velké jako moje nedůvěra ve mne samého. Nedůvěra, ke které si mě vychoval. Můj pocit viny pochází od tebe. Z ohleduplnosti si zůstal stát na prahu. Oho. Na našem vzájemném odcizení nenese žádnou vinu. Nevinný, ale stejně nevinný jsem i já. Na našem vzájemném odcizení neneseš žádnou vinu. Ale stejně nevinný jsem i já. Snad jsme ale dosáhli něčeho. Bylo už pozdě večer, když K. dorazil na místo. Zámecké návrší nebylo vidět, obklopovala je mlha a tma.
To tady jako je. Hledám nocleh. Mohu tady přespat. Tato vesnice patří zámku. Přenocovat zde nesmí nikdo bez povolení. Pak tady je nějaký zámek? To si tedy musím povolení opatřit. Teď? O půlnoci? Od pana hraběte povolení? To jsou tulácké manýry. Přestaňte s tou komedií. Jsem zeměměřička a povolal mě sem hrabě. Zatelefonujte na zámek. Mám tu muže jménem K. Celého ošutělého. Tvrdí, že je zeměměřičem a vzkázal pro něho prý pan hrabě. O žádném zeměměřiči nevíme. Vždyť jsem to povídala. Je to pobuda a nejspíš ještě něco horšího. Moment. Sám šéf kanceláře právě potvrzuje, že zeměměřiče čekáme. Jak to mám teď panu zeměměřiči vysvětlit? Moc se omlouvám. Nemáme pokoj pro hosty, ale můžete přespat v naší ložnici. To je v pořádku. Dám si slamník ke kamnům a přenocuji zde. Prostě spink. Tak tedy zámek K jmenoval zeměměřičem. Z jedné strany to K vnímal jako nepříznivé znamení, neboť to nasvědčuje, že o něm vědí a přijímají boj. Z druhé strany je to ale příznivé, neboť to dokazuje, že ho podceňují. Snídaně je placena ze zámku. Slyšel jsem, že hrabě dobře platí, je to pravda? Pokud jde o tohle, nestěžuje si nikdo. Však uvidíte sám, až bude... Není jisté, kde budu bydlet. Chci mít svou volnost. Neznáte zámek. Nejvyšší čas ho poznat. Vypravím se... Vy tam dole, ne? Až to... Kam teď? Okay, jsem. Tak doleva, já jsem levoproudář, takže... Vidle tam, kámo. Tak to mi pomáháte, ty vole. Pane zeměměřiči, prohlížíte si zámek? Vy mě znáte? Jistě, že. Patříte k zámku. Jsem unaven, tohle je cesta k zámku. Tohle je špatná cesta. Mohu vás ale doprovodit kam chcete. Jsi do zámku, zpět do hospody. Chci do zámku. Pak tedy nejdu. Vždyť přece patřím k zámku. To je možné, ale na zámek nejdu. Tak tedy do hospody. Pojďte za mnou. To je za hru, máš to napsaný pod streamem, ne? Kdo jste? Vaši pomocníci. Cože? Vy, že jste moji staří pomocníci. Ano. A kde máte přístroj, který jsem... A kde máte přístroje, které jsem vám svěřil? Nemáme žádné přístroje. Tak dobře tedy. Zameškali jsme jeden pracovní den, zítra brzy musíme na zámek. Bez povolení nikdo cizí na zámek nesmí. Pak telefonicky zažádejte o povolení. I hned.
Smí náš pán zítra přijít na zámek? Ne. A kdy může přijít? Nikdy. Ne, nikdy. Pan zeměměřič, máte dopis ze zámku. Vážený pane, jak víte, jste přijat do panských služeb. Ve vesnici vám sdělí vše potřebné o vaší práci. Barnabáš, doručitel tohoto dopisu, se vás čas od času dotáže po vašich přáních a sdělí mi je. Kdo mi posílá ten dopis? Přednosta kanceláře Klam. Tedy panu Klamovi. Můj díky za přijetí. Věřit tedy pan, že žádná zvláštní přání dnes nemám. Věřit tedy, že žádná zvláštní přání dnes nemám. Dobrá, hned půjdu. Počkej, půjdu s tebou. Vy dva zůstaňte tu. Je zdarma na Steamu. To je česká hra. Ano, pořiď místo. To je zámek? Ale to není zámek. Kde jsme? No doma. Myslel jsem, že chceš spát u nás. Vždyť si chtěl jít do zámku. Ne, pane. Chodím na zámek ráno, nikdy tam nespím. Proč jsi mi to neřekl? Neptal ses mne, pane. Dobrý den, pane zeměměřiči. Dobré. To je moje sestra Olga. Jo, sestra. Stará se o rodiče. Teď ale musím odejít do panského hostince. Půjdu s tebou, nemám tu co pohledávat. Rád se doprovodím, Olgo. Rád tě doprovodím, Olgo. Rád tě doprovodím, Olgo. Jo, let's go. Pánské hostince bez tak, ale to, co jsme byli my dva teďka, podle mě. To prostě tady běháme k degeš, já ti říkám, že se vrátím do té hospody. To říkám, vole. Ne, to je ještě jiný. Jo, to je ještě jiný. Ty královno. Dobrý den, pane zeměměřiči. Dobrý den. Olgu, Milá běž paní. dozadu. Běž dozadu. Frido. Co je zač pánský hostinec? To se mi, že nemá Olga zrovna v Co je svátce. zač panský hostinec? No, jdem dál. Je určen pro pány ze zámku. Přenocují tu, když mají ve vsi něco na práci. Nocuje tu dnes hodně pánů? Jen jeden. Chcete ho vidět? Vedle jsou pokoje, můžete se podívat klíčovou dírkou. Jaký jumpscare, ti říkám. Vy přece smíte jen do výčepu. Proč? Pánové nejsou schopni snést pohled na cizího člověka. A co tu tedy děláš? Čekám na pány. To má kolik picošky. Tak toto je Klam. Kdyby mě tu přistihl, bylo by to trapně nevhodné. To je zvláštní, že tu je dnes jediný host a zrovna můj nadřízený. Frido, znáte pana Klama dobře? Velmi dobře. Jsem jeho milenka. Snad bychom si mohli promluvit. Chcete mne snad od Klama odloučit? Prohodila jste mne? Ne, ale je zajímavé všechno o Klamovi. Ale zajímá mě všechno o Klamu. Ne! Ne! Frido? Schovej se za výčep, ať tě nikdo nevidí. Pleska. Pleska se za výčepem, ty vole.
Pan Klám. Kde je zeměměřič? Nejspíš už dávno odešel. Možná, že se schoval. Dá se od něho čekat lecos. Třeba se schoval tady dole. Ne. Je velice nepříjemné, že nevím s jistotou, jestli odešel. Jde o předpis. A předpis platí i pro vás, slečno Frido. Můj miláčku, můj sladký miláčku. A? Co? Objali Co? se. Drobné tělo žhnulo v Káových rukou, převalili se několik kroků dál v mrákotách, z nichž se Ká neustále, ale marně snažil vyváznout. Tu uplývaly hodiny společného tlukotu srdcí. Hodiny, v nichž Ká neopouštěl pocit, že bloudí a že se přesto nedá dělat nic, než dále bloudit. Zaspali jsme. Ano, čeká na mě. Frido. Jsem u zeměměřiče. Jsem u... Co jsi to udělala? Teď jsme... Ne, já jsem ztracena. Ale získala. Teď můžeme jít. Co tu chcete? Museli jsme tě přece hledat. Lehká služba to není. Potřebuji vás ve dne, ne? Teď je přece den. Jsou debilové, vole. To je nemožné. Opravdu věříš, že ti Frida ukázala klama? Klam prý vypadá úplně jinak, když přijde do vsi a jinak, když odtud odchází. Je to pro mne životní otázka. Pro mě také. I Barnabáš pochybuje o tom, zda úředník, kterého na zámku označují jako klam, je doopravdy klam. Tak je to klam, že jo? Už podle jména. Čekám na vás, pane zeměměřiči. Proč se tohle dozvědělo právě dvěma? Počkej. Nevím, proč se tahle záležitost neponechá nám dvěma. Z lásky k Frídě. Co s ní? Zdá se mi nejlepší, abych se s Frídou oženil, a to hodně brzy. Před svatbou ale musím bezpodmínečně mluvit s klamem. Jak si jen můžeš myslet, že s tebou bude klam mluvit? Jste divný člověk, pane zeměměřiči. Nemohu vás nadále strpět ve svém domě. Musíte hostinec opustit. Nevadí, mohu spát u Barnabáše. U Barnabáše? Fuj! Ti lumpové prohnaní. Tak tady máme našeho pana zeměměřiče. Mám vzkaz od starosty. Bohužel žádného zeměměřiče nepotřebujeme. Ale já už přece... Tady se ale ani slovem nepraví, že jste přijat jako zeměměřič. Mluví se jen o panských službách. Takže mě chcete vyhodit? Nikdo vás nevyhazuje. Pan starosta vám velkomyslně, než se vaše záležitost vyřídí, nabízí místo školníka.
Nabízím místo školníka. Ani mě nenapadá to místo přijmout. Přijímám, ale prokazuji vám tím laskavost. Přijímám. Ale je to nudnější, ale mě to baví, mě se to líbí. Mně se hlavně líbí, jak je tohle hrozně hustá hra na českou hru a vlastně ani není byla nějak oznámená, nic prostě. Ty vole, mě právě někdo něco objednal k jídlu a já nevím, co to je. Tak asi uvidím, podle mě. Ale já myslím tohle, sleduj. Co myslíš? Dost jdi do té školy, Už nemůžu. Ty jsi dost plných řečí, Frido, pojďme se podívat do té školy. Boom! Jsi rektař. Pojďme se podívat do té školy. Tak pojďme na to. Jako na to, že to je hra zdarma, tak je fakt hrozně hustá, kámo. I to 3Dčko tam, to je prostě nesmysl. Taky tě mám rád. Ne. Jděte pryč, vy dva. Chci si s Frídou promluvit o samotě. Jo, ve škole, zmrdí. Nech nás tady, pane. Pane, nech nás Co tady. máš, miláčku, proti pomocníkům? Před nimi nemusíme mít žádné tajnosti. Bolí mě záda. Miláčku, já si tě kopnu do hlavy. Jak se zdá, jsi s nimi společná. Vy dva ven. Propuštěni. Nikdy vás už nepřijmu k sobě do služby. Jste propuštěni! Nikdy vás už nepřijmu k sobě do služby. Chceme zůstat s tebou, pane. Ale no tak, pane. Uděláme defenestraci, chat? Chat defenestraci, nebo je prokopnem dveřma? No tak, teď díku. Z okna nebo dveřma? Z okna nebo dveřma? Jak hejbe těma prstíkama? Aby ho šoupnul z okna. Co si o tom myslíš tedy? Dobrý nápad, ne? Jo, hodíme ho z okna. Proč kurva tancuje? Nezlob se na nás, pane. Co to kurva je? Chceme zpátky, pane. Zpátky k tobě, pane. Zmrdí. Nevyhazuj nás, pane. Neodháněj nás, pane. No, to je cute. Já jdu z okna. Jo, počkej. Není přijdu odsaď, je mi to jasný. No, kurva. Nebyli. Tupý. Venku je mráz, pane. Dost, vole. Jak jste jich spawnul, ne? Nezlob se na nás, pane. Ty a dost. Ale kurva, chceme to zpátky, pane. Tupý, on prochází dveřma. Zpátky k tobě, pane. Nevyhazuj nás, pane. Wait, kámo, no way. Tak. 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 A tak. Problém je vyřešen. Čuráci! Neodháněj nás, pane. Já mám nápad. Venku je mráz, pane. Já mám nápad. Já se přijít ta židle. Jo, ještě. Pičul. Tam dám 2 katedry na to a na to ještě 1 katedru. A na to ještě 1 katedru, tak. A teďka. Ven, ať vás tady nevidím. Bych mohl přiložit do kamen. Já jsem říkal, že můžu ještě přiložit do kamen, ty vole. Nezlob se na nás, pane. Chceme zpátky, pane.
Prostě když vyhodí borce a oni chcou odejít. A ven! Byli den ze dne drzejší. Byli den ze dne Snad máš drzejší. pravdu. Možná by bylo nejlépe je poslat pryč a žít si ve dvou. Jen co si promluvím s Klamem. Určitě najdeme východisko z naší... Tak Klam? Klam právě odjíždí na zámek. Viděl jsem jeho sáně. Musím ho stihnout! Ty čo, komu proskočil, vole? Přes... Co? Ty vole, ho nevidíš to? Vidíš to tornádo? Já jsem šel dobře posledně, vidíte to? Já jsem šel dobře. Byl jsem to, jak se to jmenuje, nejlepší. Ale úplně dobře jsem šel. Nejsou záně, jo. Já za chvilku vezmu ty sáňky, abych za ním dosáňkoval, jak dement. Ještě tady. Podle mě umrznu. A zbudím se tady, no jasně, WTF. To mi hlasovka, sec the second. Barnabáš tě našel ve sněhu. Málem si umrzl. A teď už tu není. Není. Slouží vůbec... Neznáš naši bídu, proto Barnabášovi křivdíš. Všiml jsem si, že... Nikdo ti nic neřekl? Na zámku je jeden vysoký úředník. Na jedné slavnosti si všiml mé sestry. Vyzýval jí, aby za ním přišel. Za ní bylo složeno z nejsprostších výrazů, jaké jsem ještě nikdy neslyšel. Co se stalo dál? Co se stalo dál? Můj bože. Amálie dopis roztrhala a útržky hodila poslu do tváře. Museli jsme opustit dům. Co mu prý má být odpuštěno? Co? Dobrý den! Frida tě volá. Přikáz... Nechoď za tou ženskou. Zůstaň tu se mnou. Ne, půjdu za Fridou, zůstanu tu s tebou. Kámo, přestaň balit všechny ženský, co jsem já, ty vole. Co je to já? Jsou vidle? Vidle. A jako sorry, jdu za Fridou.
Frida, vstají, že stají. Dobrý den. Co pak ode mne chceš? Jen si Však k těm. Však víš, jak se jmenují. Oh. Jdeš přece zrovna od nich. Tvoje šaty táhnou tou jejich světnicí. Víš, proč tam musím chodit? Nedělají mi to těžší. Chápu tvůj odpor k oné rodině a dovedu ho sdílet. Víš, proč tam musím chodit? Nedělej mi to těžší. Bojím se, že už ke mně nechováš něžnost. Jediná má hodnota pro tebe je. Hostinská mě varovala, že jsem... Že vše, co mám, vděčím tobě, Frido. Žila jsi tak spokojeně v panském hostinci. Měl jsem tě tam nechat. Za vše, co tu... Dáme facku? Co to je? Dáme facku, nebo mě Leželi, sejme? ale ne v takové oddanosti jako tenkrát v noci. Ona, co si hledala, a on, co si hledal, zuřivě, se skřivenými tvářemi. Jako když psi zoufale ryjí v zemi, tak se Ne, za oni chvilku ryli... klikovat, že jo? Oh shit, to bylo drsný. Bude-li nejhůř, vystěhujeme se. Co nás tu ve vsi drží? Máš pravdu. Máš pravdu. Pohrávají si se mnou. A vysmívám se Silverům. Byl jsem tu sice přijat jako zeměměřič, to však bylo jen zdánlivé. Ale dnes už mám domov, postavení a skutečnou práci. Mám snou, ostatně z vlastní vůle jsem sem přišel a z vlastní vůle jsem se tu zahryzl. A je, někdo přichází. Dobrý den. Jdu za tebou. S dopisem od Klama. A kurva uzář. Zeměměřičské práce, jež jste dosud provedl, kladně oceňuji. I práce pomocníků jsou chvályhodné. Nepolevujte v svém úsilí. Nestrácím vás z očí. Ne, jak Vilence on ví. Nedorozumění. Nekonám žádné zeměměřické práce. Já to vyřídím. I to, co jsi mi uložil posledně. Určitě vyřídím. Určitě. Co pak si to ještě nevyřídil? Ne, doma bylo spoustu práce. Klam také na zprávy nečeká. Mívá dokonce zlost, když přijdu. Ale jeho tajemník Erlanger je teď v panském hostinci. Řekl mi, že mu moc záleží na tom promluvit si s tebou. No do piče, co to má být? Hledám tě. Podáváme na tebe stížnost na zámku. Jste nevděční sluhové. Byl jsi na nás hrubý. Co pak jsme udělali? Na zámku nám řekli, ať tě obveselujeme. Bereš prý všechno příliš vážně. Byl to Klam, kdo vás poslal ke mně do... Ne, Erlanger, jeho tajemník. Tady nejsou dveře, ale očividně chodím skrz dveře. O, dobrý deň, milí priatelia, jste tam dvaja na jednu slečnu, no to dopadne. A tu nič, a tu na... Čak čo, robíš to, chrápeš, ty kokot, jebnutý, nebo čo si, asi jo. Není tam zeměměřič? Ano. Tak už pojďte konečně.
Já nevím, máme své potí ruce, to je hrozný. To. Je velmi pozdě, ale my tajemníci jsme zvyklí provádět vesnické výslechy v noci. V noci? Vy jste zeměměřič a nemáte zeměměřickou práci. Což pak tím netrpíte? Trpím tím, netrpím, ale ani to nemohu. Ach jo. Nedejte se odstrašit zklamáními. Ale pozor, naskytnou se zase. Ale vy jste takový zamlklý, pane zeměměřiči. No, Jsem velice unaven. Samozřejmě, tady je každý unaven. Příležitosti, o kterých jsem mluvil, jsou příliš veliké, než aby se jich využilo. Jsou věci, které nestroskotají na ničem jiném, než na sobě samých. Dovolíte-li? Si trochu zdřímnu. Nemáte se co omlouvat za ospalost. Tělesné síly stačí jen po určitou mez. Teď můžete ovládnout vše a nemusíte proto učinit nic víc, než vyjádřit svou prosbu. Jejíž... Chtěl bych, co to jsi... To? Já... Chtěl bych... Ká si byl vědom, že únava mu dnes uškodila víc než všechna zatímco úřady měly za úkol hájit odlehlé záležitosti jménem neviditelných pánů, Ká bojoval za něco nanejvýš blízkého. Za sebe. Proč chápu Nesnesu nahoru? ten život zde. Vystěhovat se nemohu. Odjet s tebou, Frido. Odjedu s tebou, Frido. Ale nejprve musím urovnat své záležitosti s úřady. Musím ještě jedno... Ty jsi buď blázen, Nebo blázen. nebo dítě. Ani nechápu, kam jdu, ale OK, jdu dál. Tak pojď, dohraj to, pane Pářič. Už to bude, už jsme myslím, že to je ta poslední kapitola, ne? Se nepletu. Hele, na zámek to bylo tudy, ale půjdeme tudy. Tady si sušej prádlo. Kam jde? Tady je zasněžený telefon? Čo ti jebe? Ještě musím dělat ty kliky. Jdeme sem, no. Tak jdeme sem, že?
Co teď? To mi řekni ty. Zemřel jsem dřív, než jsem to dopsal. A jak bys chtěl, aby to skončilo? What the fuck? Chtěl bych dojít na zámek. Chtěl bych odejet z Freedom Bridge. Myslím, že je lepší to nechat otevřené. Myslím, že je lepší to nechat otevřené. Dobrá. Jo, on umřel, jo, takhle. Takže to je nedopsaná kniha toto. Zámek. Inspirován románem France Kafky. Nemůže tam být... OK. Dodali jsme to. Na počest France Kafky. Harless Games. Abecním pořadí. Lucie, Ondřej, Lukáš, Ondřej, Alex, Vít, Scherer, Ondřej, Lucie. Hudba, zvuk, studio MR Vombat. Vojtěch Zvadil, Ondřej Zavadil a je Jáchym Vanec. Český dubbing. Josef K. Jo, tam je to. Zvláštní poděkování Ondřej Dobejš, Vítek Palůjk. No a máme hráno. Dámy a přátelé, toto byla hra o Franci Kafkovi. Byla taková kratší, nebyla zase tak dlouhá. Dohraná za jeden stream, ovšem vypadala hezky na český vývojáře, moc hezky. A tak, takže hele, skočím na záchod, dělám 20 kliků